Tak teď začni. Nejdřív jsem chtěla mít Králíka? králíka, pak kočičku, pak papouška, pak velblouda, pak Koho? slona, velblouda, Co to je? Velblouda. No, co dál? pak slona, pak žirafu, pak To medvěda, toho nechceš? medvěda. A kam padáme toho medvěda? Bude s sebou v pokojíčku? Jo. A Kde to bude spát? mu tam dáme velkou postel. Velikou postel. A Jakýho papouška? červenýho s zeleným křídlem. Aha, Maskovanýho. byl maskovaný. A A toho velblouda bude mít 1 nebo 2 hrby. A kam dáme toho velblouda? do klece. Do chýpa klece. No, bude tam A kam dáme tu klec? v kličku. Kam? Vlastně, když ten velbloud je strašně veliký, ten by se ti tam nevešel. A Tak dáme ho dědovi do sklepa. jo. A ještě by se chtěla mít poslední Co? šťátko. A jaký? Černobílý. Černobílý? Nebo kočku? Kočku. Koťátko. Kočku. Bílou jenom. Bílou jenom. On bude se o ní starat? Jo. Jo. Od všechny. A kam pak se nám všechny ty zvířata najednou vejdou? Všichni budou v ve sklepě. Ve sklepě všichni budou. A svičíme jim. Aby jsme prodali Punťu a Mondeo. Aby se tam vešli. Teďka bude jezdit do práce na velbloudovi.